Čauky mňouky nazaru lidi, vítám vás opět u Days Gone, na to jsem tady nějak pěkně začala, což je pravda. A minule jsme už Boozera vylečili, spíš jsme mu přivezli nějaký ty krámy, ty bobazy. A pak jsme už teda se vydali vyčistit pár těch kempů. A zase, že to prakticky bude takhle furt dokola. Takže pokud vím, teď by to chtělo tady popadnout. Nějakou tu mapu, jak už jsem to nějak zase opět dopředu hrála, protože jinak málem vůbec nevěděla kudy kam a co. Takže jo, najít mapu a padáme odsaď. No tak, nechci tady vidět kus žlutý malby. Mapo, kde tě mám, má mapo zlatá, s pokladem inku. Co to tady? Prosím tebe. My jsme nevěděli, že tady skládáš hudbu takovýho matušku pomalu. Teď ne! Jo, ty tady vůbec nenajdu tu mapu prostě. Jo, předně to byla taková spontánní náhoda. A, tady je. No a teď už víme kudy kam. Já přesně tuplé vím kudy. To zase děláte si kozy. Malý moment, ne? Ne, dva už je nízký a já tady ještě musím řešit tohle z toho. Hele, ať je v té hlasovce cokoliv, pustím si ji až pak. Dochází mi totiž baterka v DualShocku, ve ovladači od PlayStationu a ještě natáčím video, takže jakékoliv dotazy pokládejte až pak. To já jsem taková poradna prostě někdy. No, teď to ještě minimálně jenom cinkne. Tak jdu. Teda spíš běžím, motorku máme někde v hangáru, kéž by to. To je letadlo, ty motorko, prosím tě. Takže nás čeká běhání po lese. Aha, to už je tady. No tak s Bohemucí právě jsem vás minula. Nevím, že tady zase budu mít pod náma nějakou můru nebo něco. No, můra by nevadila, můru. To nemyslím zase jako úplně doslova můru. Nějakou mrchu tady. Pod nohama. A vzhledem tomu, že jsou tam smilující v emoji, momentálně teďko v té zprávě, tak jsem to asi vysvětlila dobře, protože já vím, že když někdy něco vysvětluju, a pak když to vysvětluju po druhý, tak vy se z toho víc jeli, než že byste to víc chápali. Ují, tady si jdu po schodech. Někam zcela do háje. Jo, a pak by měl spálit nějaký hnízdo. Já prostě jdu, kam mi ukazuje ta šipka. Nikam jenom nejdu. Hezky. Teď by se ta motorka jako fakt hodila, fakt že jo. Já vím, že výkon bude na konci hry úplně uhondaný, že to ani nepůjde. Ten fakt ubehne kiláku prostě. Jo, to ty zatím vůbec ještě netušíš. Jo, čeká tě ještě dlouhý dobrodružství. A pak jsem se teda nejdál zasekla na hřbitově. Jo, že pak jsem mohla pořádně ven? S jakým kufrem jsem tam běhala? A vypadá hnízda. Já myslela, že jsi se zakuckal po nějakém cigáru nebo co. A už tam se točí další hlasovka, jajajajajaj. Ale má jenom 8 sekund, tak možná to je, že v pohodě chápu a tohle to. Tak jo. Kolik máme lahví? Počkej, tady no. 2 a 3. No tak dobře, se jenom stačí. Ježiši, jak pas se to dělá.
Tak se mám vyjíst. Dobrý. Tady už nám to ukazuje, že máme to hnízdo. Já si tam nějak šikovně stoupnu. Teď si to vyměním. Jo. Tak a házem. Doufám, že je to ono. Teď už doufat nemusím, teď už to vím. Tady! Ježišmarja, to už já vím. Nemusíte nám to jako ukazovat celou hru. Tyjo, ten chvístanec, jak to tam visí ve vzduchu. No, to je krovák tohle z toho. Žádné pohybnosti, co se týče Peggy 18, takže ne. Peggy, na to mi připomíná našeho psa kdysi. Držím. Ten byla nějaká rodinka, bych řekla, na záchodě. Pro ježiši, oni se objímají na záchodě. To je! Co teď? Ty vogo, teď se tady ještě podpal, ty kráso, jau. Tady mám ruku červenou. Zase, proč se můžeme vlézt, když tady naprosto není nic, co by se dalo použít, jenom velice nádherný, velmi čistý záchod. Přímo, že by se z toho dalo jíst. Ironicky samozřejmě. Tak jo, a teď jdeme na ten hřbitov. Hřbitůvek. To taky nevěstí nic dobrýho. A po půli psa. Děvnek. No, jak jste se myslili, že já nepotřebuji ten váš otazník. Ono už nám to začalo přestat psát ty mise. A evidentně nám to přestalo ukazovat, kam se chodí, protože ono se to nějak snížilo. Aspoň tady vyvrchuju pár aut. No, hezky. Člověk to otevřel, všeho má maximum. To je taky napitá. Tady klády všude možně. Tu malo. No dobře. Počkat, tady to není, ale vevnitř by něco mohlo být. To teď já nevím, otevřela jsem to nebo ne? Jo, to půjde. Prostě už za žlutou značkou, co bychom víc měli řešit. Ale tam nám to, tady nám to něco ukazuje. Co? To zjistil jsem, že se teď pohybuju nějak rychlejc, než když jsem to zkoušela před chvílí. To mi právě vystačilo na tu půl hodinu, tak jsem si říkala, dobrý, to tak vyjde. Hele, koho pak tady máme? Dopadze nám přijel. Motorka. A asi se nějak vybila. Jako benzín najednou zmizel. No, teď budu hledat, co on dělá. Naštěstí už vím, kde je. Takže to by se nemělo být jako žádný problém, když může se to ukázat být větší problém, než se zdá. Počkej, když nám to ukazuje, tak když zatím ne. Ono a kdy. Ne, už to tady chrchlá. Aha, pojď. Ale to tajně. Co se stalo, teď? On bude najednou do prázdna. Co to je? Kus dřeva jenom. Tak to popadni. Ježiš, proč mi brný povladač, co to má znamenat? Já jsem tady do toho máchala.
Jasně, že to mám. Teď jsme to viděli přece. Tak, a teď musíme honem pryč. Já to musím popadnout, já prostě vůbec nemůžu pryč, dokud nebudu mít ten balíček. Balíček, dodávková služba v apokalypse. Cože, já to tady musím vyčistit? To tady položím? To si myslím, že je dobrý nápad. No, tak to vyčistíme, hold. Jsme vypědační četa. A pak teprve můžeme jet. Zářeské, dobrý. Tak jo, tady balíček, zásilková služba už jede. Jo, takhle by vypadala zásilková služba v nějaké apokalyptické době. Nějak se nám z toho kouří. To nevypadá dobře. Aby nám to nebouchlo takzvaně při cestě. Proskoumejte, kam směřoval vrtulník. No tak dobrá. A já jdu pěšky, když to není nějaká velká vzdálenost. Tak to je hustý, že ta motorka za náma přijela. Ne, já půjdu pěšky, protože už tak na tom není dvakrát moc valně, jak vidíme. My jsme asi pak museli nějak oflákat a zdecimovat. A to už ani na začátku nebyla v tak dvakrát dobrém stavu. Chtějí zastavit? To je dobrý znamení, vyzvedněte mě, tady jsem. Vrtulník, vážně to dopadá tak dobře, jak by mělo. Je, zvoním. Já zvoním, zvedni mě. Jo, ano, to dělal dřív telefon. Ale to nebylo, to jsem řekl jen tak, aby to někdo uráčil zvednout. Já nemusím. Nerd? Ne, to bude nerd, ty nerde. Ty jo, trefa. First time ever. Povedlo se mi vyštovat titulky. To je pořád hodná Leona, no tak... No tak to nemám. Nespí. Jo, jak se říká, přátelé nikdy nespí. A co se tu nějak padá dolů, já vůbec nevím, co se tím během chvíli se ne, prostě, že to nějak spadne dolů. A to tě má zneškodnit asi něco. A jo, fakt že jo, chytil vás Nero. Aha, tak já myslel, že jste se mnou. Tak evidentně ne. Zase, když už to víme, tak to nemůžeme pokonit znova. Ale ne, jak jsem si tam jen tak prostě šla, pojdeš se. No, zase. Nemůžeme to jako... Jožuš. Tohle nemůžeme se zlikvidovat. No to je teda pěkná debilita. No, teď mě tady zase budou zescelovat tu ty blbcny. No jo, jsem už sem nedošla. A to mi to trvalo půl hodiny, než jsem to... Protože já než našel toho anděla, než toho hnízla, já jsem tam fakt motala fakt jako dlouho. Počkat. Zkusíme to jinudy. Tady je navíc hnízdo. Tak jdeme na to. Ježuš. Duha je s váma. Už to je blbka. To nebyla flaška. A proč ale?
To mám zamčený. Proč to mám zamčený? Ježiš, proč si to hezluješ? A tady to ukazuje, že je hnzdo. Aha, tak jinou cestou fakt nemůžu. Na to mohla čuchat. No tak to tam hodit nemůžu, musím jít hold down. Dobrý. Yeah. Ty, jak ta ženská zařebe, stát! Jako, stát, opomažte se! Tak už asi nějaká ženská v zárohy, tak jsem chtěla všimat, nevím, jestli pořvala, zařvala jsem chtěla říct. Pozvala ta prodavačka s tím pronikavým hlasem. A úplně takový to, paní, koukejte okamžitě, vrátit ten rohlík zpátky. Ty už ženská mizerná. A to mi taky na mě chytlo, Nero. To mi nemusíte říkat dvakrát. Že se vzalujete? Já se tady skrývám, já se nevzaluju. Já myslím, že bych můžu něco hodit. Tak se zdá, že tady fakticky musíme projít a jiná možnost není. Jo, když člověk chce procházet, tak se... Může, ale když jako musí, tak zrovna nechce. Hej, teď! Se hra ze mě dělá idiota. Já myslím, že je tam nějaká žuzna, že to můžu prolézt. Musíš to... Půjdeš dolů a pak doprava, jo? No dolů se, dole sem. Takže bych měl jít doprava asi. Zastřelit je nemůžu, hodit na ně nic nemůžu, tajně zabít nemůžu. Můžu vůbec něco? Ne, nemůžu. Jaký vzal je tady? Na to se budeme zase muset přijít ve videu někoho jiného. Takže to znamená, že končím. Bůh ví, jestli by se mi taky za chvíli nevybil povladač, ale taky dost možný. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.